Zdravím vás, milí závisláci. Věděli jste o tom, že jsme pro vás připravili zbrusu nový závislácký merch, ale tenhle merch seženete pouze na Festivalu knižních závisláků v Plzni už 5. října. Máme pro vás dvě speciální festivalové dobré záloží. Taky dva krásné nové závislácké hrnečky, dvě nové vinné skleničky pro vaše dlouhé knižní večery a taky jednu krásnou plátěnou tašku, do které se vám vejde spoustu nových knih. Tak pokud ještě nemáte vstupenku, tak utíkejte na e-shop. Ještě pár vstupenek pro vás máme a těšíme se na vás.